třeba napsát, těm lidem ještě v jednu hodinu noci, tak přihlesko dobrou noc a já jdu psát. Protože jak jsem byla plná těch informací, já všechny ty různý prožitky, které přijdou, tak já hned musím vypsat do knihy. A když to neudělám tak do těch tří dnů, tak ono to všechno je najednou mrtvý. Teď to žije, teď já to prostě musím napsat. Takže moje knihy vznikají tak, že přijde nějaký prožitek a já ho zapíšu pak si řeknu, už mám těch věcí hodně, tak teď to začnu třídit a teď to začnu dělat tu knihu. Není to o tom rozumu, teď napíšu knihu, sednu si a budu psát, to nejde. To jsou prostě autentické zážitky, které prostě můžu, musím vypsat. A dokud to nevypíšu, já se necítím dobře. Tím si doporučit každému, že pokud prostě přijdou nějaké prožitky, ať si tě vypisují na papír. Obrovsky to pomáhá. Obrovsky si ulevíte. Není zapotřebí to někomu říkat. Protože když to někomu řekne, ten, ten člověk vás nemůže pochopit. Ale vy potřebujete pochopit sami sebe. A já když píšu, mě tam přichází takových moudrostí, takových rozuzlení, takových informací, že i když si s tobou budu povídat, tak to bude jiný, než to, co já napíšu do té knihy. A já vždycky říkám, aby něco fungovalo tak to musíme dělat pro sebe. Jakmile já něco dělám pro tebe, aby si mě ocenil, tak to fungovat nebude. A když to dělám pro sebe, tak to funguje. Proto ten zájezd do toho Karibiku nefungoval. Protože já to dělala pro ně. Aby viděli, jak jsem dobrá. A třeba jsem cítila, nebo potřebovala to ocenění. Třeba jsem potřebovala, jenom to děkuju. A ono nepřišlo. Vždycky, když něco chcete, ten vesmír vám to nedá. Teď jsem ten zájezd vlastně jenom nazvala, pojďte se mnou do Mexika. A bylo mi jedno, kolik lidí pojede, protože já jsem tam chtěla jít za těma pyramidama. Takže já to dělala pro sebe. A proto vlastně jsem už je nechránila. Když jsme třeba tam měli dlouhý přejezdy, protože tam opravdu na té mapě to vypadá malinký, ale potom ty cesty jsou tam dlouhé a oni reptali. A si říká, no, nepodívali jste se do mapy, jak je to daleko, je stejně jako já, jsem říkala, no, tak příště se musíme víc podívat, že říká, bychom věděli, že jsou tady další vzdálenosti. Takže zítra nás čeká buď 9 hodin cesty v autobusu, protože když budete chtít vidět v opice, tak to trvá 9 hodin. Když se vzdáme v opis, bude to 7 hodin. No a oni to přijali prostě tak nějak. Jo. Takže to bylo to úžasné, i vlastně díky tomu, že jsme tam měli dlouhý přezdy v tom autobusu, tak jsme si mohli hodně povídat o životě, takže spoustu moudrostí. Byly tam přednášky různý ovčen, jsme si povídali. A takže myslím, že i to ty lidi obohatilo, že to nemusel být žádný seminář a přesto to byl seminář, jako jo, který jsem vlastně neplánovala. To bylo to úžasný. A já, když jsem třeba jezdila po republice s přednáškama, tak já jsem ty přednášky nehodnotila podle lidí, ale podle sebe, jak já se cítím po té přednášce. A vždycky jsem si říkala, ne, dneska ta přednáška byla fajn. Dneska se mi povedla. Hmm, dneska to tak necítím. Jo? A kolikrát těm lidem na té přednášce jsem říkala, ale já tu přednášku nedělám teď pro vás, já ji dělám pro sebe. A takový pocit taky já budu mít za sebe. Takový pocit možná budete být, mít vy ze mě. Protože jakmile se chceme prostě stát okázalými a těm lidem ukázat prostě, jaký jsme a perfektně a tak dále, tak ono stejně nás to časem doběhne, protože najednou si uvědomíte, že ten člověk není úplně tak autentický, jak vypadá. Čím víc totiž na sobě začneme všichni pracovat a budeme se dostávat do toho srdce, do toho nitra, tak najednou neoblžete to srdce, a najednou si uvědomíte, jo, tady to čeká, já jsem vůbec nemusela a najednou ho cítím v tom srdci. Jako mi píše spoustu lidí, řeknou, paní Bechová, já jsem vás říct nemusela, vy jste mi připadala taková tvrdá. A teď naopak, jako já vás chápala, já jsem vás tenkrát nechápala. A třeba ty lásky plní lidé, kteří se jenom usmívají a snaží se pod maskou. Druhým ve do přízně, tak třeba budou časem odhaleni. Třeba těm druhým s nimi nebude tak hezky, protože najednou si tam uvědomíte spoustu té povrchnosti, za kterou ten člověk vlastně se nesková. Jakmile cítíte, tak máte jasno ve všem a prostě srdce si samo najde tu cestu. Buď k vám nebo k někomu jinému. A já, vždy, když jsem jezdila k moři, tak jsem měla ráda takovou tu klidnou vodní hladinu. To jsem vždycky říkala, Ježíš, to si krásně zaplavá. Měly byly vlny, já byla naštvaná, se říká, mě se do těch vln nechce, pořád tady šplouchá, protože já se pořád ani nezaplavu a tak dále. Teďka v tom moři byly vlnky a já jsem si to tak užívala, jsem se vždycky na tu vlnu položila. Dokud totiž jsem chtěla klidnou hladinu, symbolicky, tak jsem chtěla mít klid v životě. A neměla jsem ráda ty vlny. Jednou taky zase musím něco řešit. že zase to bude účsilý a tak dále. Teď vlastně mě ty vlny nevadí. Teď si všechno vyřeším prostě. A jsem v pohodě. Jako všechno to splynulo v jedno. A já jsem moc ráda, že teďka zase, když jsem přijela teďka z toho Mexika, tak zase se cítím jiná. Zase se cítím ve většině klidu. Já jsem třeba dříba i naštvaná ty prodejce, že mi volali Hodně se nabízeli a včera volal nějaký prodejce zase a, a dobrý den, paní Blechová, a já dobrý den a můžu vám, e, víte, a já vám volám tady kvůli tomu, a si říká, to jsem přesně věděla, že mi budete volat tady kvůli tomu a on teďka stuhnul, nevěděl, co se děje a, a teď to já si říká, takže vám jasně, že asi nic nechci, že jo, on říká, no dobře, děkuju, na <laughs> to bylo tak úžasné, já se kolikrát tomu jsem i zasmát prostě, jo? protože vám, Čím víc totiž jako by si s tím životem hrajete, tak vám přichází víc takový situace prostě opravdu v nadhledu. Jo, a je vám prostě fajn, prostě je, to takový příjemný. Víš, a to je právě ta informace, jak ty naše hospodyně říkají, pod hospodyní každá prostě pod tu sukni všechno sková. Prostě hlavně, aby to neviděli lidi. Hlavně prostě, ať to neví prostě lidi a tak dále. A to byl taky šok vlastně pro moji rodinu i pro všechny. Že já vlastně v těch mých knihách jsem byla takový průkopník toho, že jsem se začala ukazovat taková, jaká jsem, že jsem vlastně do těch knih popisovala svoji rodinu. A oni ty lidi najednou byli v šoku a říkali: Ježíš, paní Blechová, ty jako byste psala o mý rodině, Ježíš, tohle to taky žiju a takhle přesně se chová moje rodina. Oni si všichni myslí, že to mají jenom oni. Ale díky tomu, že já jsem to otevřela, ten kanál, ukazovala, že to máme všichni stejný tak vlastně to těm lidem hodně pomohlo, vlastně, jo? A vlastně, když chceme, chceme mít klid, tak v první řadě musíme vyřešit právě ty problémy. Protože dokud vlastně neřešíme, tak ten klid nikdy nebude, protože ten problém na nás zase někde vykoukne, jinde. A když třeba se vzdáme tady toho člověka, tak zase přijde jiný člověk, který nás to bude učit. Proto je tak důležitý s každým člověkem všechno pochopit, jo? A když pochopíte, tak najednou zjistíte, že se na nikoho ve svém okolí nezlobíte, že máte klid jenom sami v sobě, že vlastně všechno, co jste prošli, že vám pomohlo, takže všem děkujete a tam jste teprve na konci. A dokud se na něco a na někoho zlobíte, nemůžete být ještě na konci. Proto já už ani nesleduju nic okolo sebe. Ještě jsem měla potřebu sledovat politiku a tak dále. To, to, všecko, to už jsem všechno odpíchla. Od, prostě jsem napsala jednomu známému, který mi to posílal, řekla, říká, neposílej mi to, já už to stejně nečtu, já už si žiju svůj život. Protože ten můj život za mě nikdo nevyřeší. Ani vláda, ani kdokoliv jiný. Ten si musím přešit sama. A pokud přijmu roli toho, že se o sebe musím postarat, tak ten vesmír se o mě postará. Dá mi dobrý nabídky, dá mi dobrý šance pro život, vždycky jsem ve správný čas na správném místě a dějou se zázraky. Ale pokud čekám pořád, že se něco změní a já už konečně budu žít líp, chyba. To je jako když jsem měla celý život alkoholiky a furt jsem čekala, až přestane pít, že konečně budu žít s ním líp pak jsem pochopila, že jsem nemocná já, že já se musím uzdravit a začít žít svůj život. A dneska ti alkoholici nepijou. Oni jsou dneska v pohodě. Já jsem je uzdravila, protože jsem uzdravila sebe. Takže takhle můžeme uzdravat svět. Že všichni začneme u sebe. A my vlastně všechno, co děláme, tak nevědomky projektujeme do okolí a dělají to ostatní. Takže pokud po druhých něco chcete, musíte jít sami příkladem. Víš, teď zrovna jsem dala na Facebook do diskuze jakoby dotaz jedné paní, která se rozvádí s manželem a vlastně musí se odstěhovat od něj s dětma někam jinam, a teď má kočičky a teď neví, co s těma kočičkama, protože manžel říká, že je krmit nebude, že nebude pouštět dovnitř a že ona je zachránila předtím a teď neví, co s tím má dělat. Ona je zachránila, chápeš? Tam začátek byl, že ona je zachránila. A teď musí zachránit sebe. A teď si neví rady sama se sebou. Ale já to potom rozvedu bez, ve svých promluvách právě, protože každý, co tam píše ty různé uh, povídání k tomu, tak to je pro mě velice um, jakoby výživné téma, protože potom jim ukážu, kde jsou ty problémy těm lidem. Ale odchod zvířecí miláčku bolí proto, protože ta zvířátka mají taky duši, ale jinou, než máme my. Zvířátka mají duši, která vlastně je jiná než naše láska. Láska člověčí bolí, protože to není láska, ale je to majetnictví. Takže my nechtěně přes lásku si chceme podmaňovat, aniž si to uvědomujeme, stáváme se závislí, máme nároky, máme představy, ty, ta zvířátka nemají představy. Ta zvířátka ví, že prostě jsou nemocná, tak nemají představu o tom, že musí nějaký lékař prostě vyléčit. Oni ví, že si s tím musí poradit sami. Oni ví, že když prostě nebudeš rádlo, že se o někdo nepostará, že se musí postarat sami. Oni nebudou na někoho nadávat. Jo? A oni nám ukazují úplněnou lásku. Když třeba se na někoho naštvete, tak ten člověk prostě, když se nechová podle vašich představ, tak vlastně vy se na ně naštvete a řeknete si, už ho nechce ani vidět, nebo zklamal mě, nebo prostě já mu důvěřovala, zradil mě, jo, a tak dále. Myslíte, že tohle to dějí zvířátka? Neudělají. Ty vás budou kdykoliv takový, jaký jste. A protože nemluví, tak oni cítí. Ale my kolikrát se s tím druhým chceme domluvit a nemůžeme se domluvit, protože sice možná myslíme stejnou věc, ale každý to říká jinak a my se tam nedohodneme. Hodně žen mi říká, třeba dejme tomu, když spolu žijou delší dobu, on se tak na nervy prostě. I my jsme byli tam a já jsem mu říkal, že tam byly řetězy a on mi říká, že to nebyly řetězy, že to byly lana. A my se pak hádáme kvůli takovýhle malichernosti. Jo. prostě, ale to už je taková ta alergie, že on se mnou nesouzní, on mě nechápe, jako jo. To bylo hezký, čer jsme byli na obědě a byl tam se mnou Vláďa, byl tam se mnou bývalý vlastně, otec Ilon, mý dcery. A prostě teďka jsme, teď Milan, vlastně můj bývalý, mě chtěl pomoct do bundy, já na to nejsem zvyklá, já jsem se naučila vedle vládě samostatnosti, že jo. A tak jsem se oblíkla sama do té bundy, ale vládě zase, když viděla, prostě, že Milá mi chtěl pomoct do té bundy, tak mě nabíd, že mi to trošku s tím obědem odnese, jo. A si říká, vidíš, jak je to úžasný, ty kouty, víš? <laughs> Já jsem se musela smát, jako jo. A si víš, jak je to úžasný, ty jsi si všim vlastně, už, já už na to nejsem zvyklá vedle tebe, jsem samostatná, že najednou, že někdo by se ke mně choval hezky, takže by mi pomohl bundy. Já už na to nejsem zvyklá, bylo to milý, bylo to příjemný. A hned si se nabito. to. No, říká jsem si to, ale nevšim. Já se říká, ne, nevšim, to tvý podvědomí už zareagovalo a už aniž by si si to uvědomil, tak si mě vlastně pomocně objednil. Ale bylo to hezký, kluci se říká, jste se o mě postarali oba. Víš, a to je to úžasný, že já tam můžu být i se svýma má i s vláďou. A všichni jsme spolu v pohodě. Jo, ke mně chodí prostě ještě zase jiný bývalý, se kterým jsme teďka do divadla do Prahy třeba, teď ten jiný zase mi třeba teďka umřel a tak dále, ale se všema prostě jsme v pohodě, i ten vládě. Jo, že vlastně dřív bych se bála vedle toho chlapa si s někým povídat s bývalým a tak dále. Ne, my nemáme před sebou nic skrývat. A kdykoliv řeknu, že jsem ráda, že mám toho vládu, že prostě bych jiného chlapa nechtěla, protože vedle něho si můžu žít tu svoji svobodu. A já jsem ráda, že jsme se dostali tak daleko, že si tu svobodu vedle sebe prostě můžeme žít. A toho si vážím a to bych neměnila za nikoho. Já už bych nechtěla nějakého chlapa, který by mě zase uzurpoval. Takže jsem ráda, že ten vesmír mi naděl vládu, že nás po takhle hezky. A před léty mě řekl Vesmír, že tu lásku, kterou tady hledáš, tady na Zemi nenajdeš. Ale najdeš lásku jinou a to ve všem okolo sebe. A já dneska vlastně, ať dělám cokoliv, ať pracuji, prostě píšu, nebo jsem z někdy, nebo si dělám na zahráce, nebo maju okna. To všechno dělám z lásku, všechno mě baví. Za to jsem ráda, protože jsem v sobě. Jak my jsme v sobě, jsme se svojí duší a tam nám bude dobře. A proto i ta zvířátka jsou v sobě a jim spolu dobře. A tak, jak jsem napsala knize Kočka, byla dlouho vyprodaná, teďka vyšla v novém vydání, vlastně, takže pokud někdo uh, tu knihu Kočka si chce koupit, tak ji najde na mém e-shopu obchod.zdenkablechová.cz Najde tam i další knihy, CD a vlastně karty. Tak vlastně já té knize Kočka popisuju, že vlastně ten, kdo hledá ještě zázemí, tak si pořídí pejska. Protože ten pejsek mu to zázemí poskytuje. Ten na něj čeká, ten je prostě na něj vázaný, ten prostě opravdu na něm vysí ten pejsek. Jo? Takže tam je pořád taková ta pospolitost, že jsem s někým, že nejsem sám. Bylo hezký teďka, vlastně umřel pejsek mít sestře. Bylo jí smutná, si říká, tak si vyber jinýho a já ti ho zaplatím, jsem říkala. A ona si ho netera vybrala, tak jsem ho zaplatila a ona přišla a říkala, hele, ale to je to i tvůj pejsek, protože si ho zaplatila, jo? A já si říká, ne, ne, není to můj pejsek, je to jenom tvůj pejsek protože už by zase na mě hodila odpovědnost. Jo? Takže já i to pejska zaplatím a ještě vlastně, když by byl problém, starý, sedíte to taky tvůj pejsek. Takže jsem to hned udělala pořádek, aby bylo jasno, že to je jenom její pejsek, jo? že jsem jenom chtěla takhle. No a ty kočičky samozřejmě ty nás nejvíc učí. Já právě všechno popisuju v té knize Kočka, jak já jsem se přes kočku učila se. A první takový největší šok byl, když vlastně já jsem byla u kamarádky a tam to je, vždycky já říkám, že když jste připraveni na učení, tak ne, že vy si pořizete kočičku, ale ta kočička k vám sama přijde. Jo? Tak. A u té kamarádky to jedno koťátko furt za mnou běhalo. A on říká, já ti ho dám. Já si říkala, ne, jsem říkala, já teďka stavím ten barák, jak by to tam prostě všechno zvládla, ještě s kočičkou a tak dále. A ona mi přivezla ještě s dalším koťátkem. To druhé koťátko se ztratilo a tuhle ta, prostě, která mi měla být souzená, prostě to byla máma, tak tady zůstala. No a potom tatínek umíral, to zase popisu v knize o smrti a umírání. A já jsem tam měla vlastně ten poslední večer za ním a ta moje kočka máma mi hupla sama do auta, že pojede se mnou, což nikdy neudělala. A já si říkala, chceš jet se mnou tak, jo, tak pojď. Tak se mi za sebou. My jsme tam přišli a ona automaticky si mu takhle prostě lehla na rameno. Jo, já jsem byla překvapená, jak ona tam prostě si mu lehla to rameno. No a potom teda jsme přijeli domů. Vlastně tatínka jsem odvezla do nemocnice, pak už ve středu umřel, to byla v neděli tenkrát. No a v neděli vlastně jsme potom přijeli s tou kočičkou domů a ona najednou prostě se sebrala, odešla a zmizela. Já ji tady hledala všude a ona nebyla. Tak i na veterině jsem byla, říkala jsem, kdyby náhodou někdo prostě ji našel tak, aby věděli, že mi chybí ta kočička. A asi týden na to tady zvoní u dveří nějaká dívka a říká, že ji řekne na veterině, že prostě hledám kočičku a říká, Ježíš to víte, žověk, jako to. A, a ona říká, že ne, že našla na ulici kočku a že ten partner tu kočku nechce, takže ji nesla prostě na veterinu utratit. A ta paní doktorka řekla, že bych se jí možná ujala. A já jsem říkala, dobře, tak když už ji tady máte, tak mi tady nechte, mě se kočička ztratila. Celá bílá byla, my jsme jí říkali princezna, protože ona měla takový výsostný chování. Prostě. Ona totiž opravdu nenechala na sebe moc sáhnout, jo, ale všichni měli rádi. Prostě ona v sobě měla něco zvláštního. A asi Měsíc na to se mi vrátila ta moje kočka máma. Snad přesně na den. A teď já už měla tuhletu. A teď jsem slyšela, vždycky neposlouchejte, co slyšíte, to je to nejhorší, co může být, že dvě kočky se spolu nesnesou. A teď já vůbec nevěděla, co mám dělat. A tenkrát jsem měla takový jedno známýho, který jsem si myslela, že všechno ví, všechno zná, tak jsem mu hodně věřila. Tak jsem mu volala, co mám dělat. Jako... A on říkal, to víš, to si nemůžeš nechat v obě, musíš jednu dát pryč. A já, no ale kterou mám dá pryč, já mám ráda v obě. No a on říkal, no asi bych dal pryč tu mámu, když ona odešla a pak se vrátila, tak už to. A si říkal, no to v žádném případě prostě. A najednou poprvé jsem byla schopná oponovat. Najednou poprvé jsem si uvědomila, že jsem schopná mít svůj vlastní názor a že to přece nejde. Tak jsem si nechala v obě dvě. Napřed jsem je dělila takhle z místnosti, aby se nepoprali, tak jsem je různě dělila, pak jsem je nechala dát dohromady, oni se samozřejmě zžili. Jo, ale vždycky někdo vám něco řekne a když tomu uvěříte, to je to nejhorší prostě. Jo. Ale ta kočička, tam je takový příběh v té knize, kdy ta kočička mě naučila cítit tím srdcem. A do dneška děkuji kočičkám, že mě změnili život. Tady mám čtyři tady pod balkonem takový hrobečky pochovaný. A víte, co je zajímavý, že vlastně, když ještě zůstala ta poslední kočička Mimíno, já ji dala vlastně na ten, vlastně na obálku ty vlastně knihy Kočka. Tady jsem potom psala, myslím, knihu Osud ve vlastních rukách, nebo nějakou knihu, nebo bezpou, teď nevím, tak on, ten kocourek, tady se mnou seděl celou dobu, se mnou psal tu knihu. A nebo to byl Matrix, teď nevím, prostě bych se musela podívat. A vlastně, když jsem se šla podívat, kam on chodí, tam on si chodil sedávat k urně té mamince, protože tady mám i maminku jako pochovanou, jo. A on tam u ní věčně seděl. To bylo to zvláštní, jako jo já jsem pak dopsal tu knihu a jako kdyby věděl, že mu skončila služba a během vlastně tří dní prostě najednou jako přestal žrát, najednou sotva chodil a prostě najednou odešel. Jako kdyby si splnil vlastně to svý poslání, proč jsem přišel. Pak se tady občas, občasu začíná obyvat na zahradě taky trojbarevná kočka. Ta trojbarevná kočka se říká, že nosí štěstí to jsou ty majové koťata, a je zajímavý, tuhle jsem mi tady zahlídla, tak jsem říkala, hele, ty jsi tady, ty jsi stejná jako máma. A teď jsem koukala, kam ona jde, a ona si šla sednout k urně té maminky. Jako kdyby tam zase ta máma se proměnila v tu kočko, byla tady. Ona totiž, ta naše energie, i když odejdeme, je všude a ve všem. Naše energie nekončí. Naše energie se může kdykoliv, kamkoliv podívat. Kdykoliv se může do něčeho prostě najednou vtělit, aby se vám připomněl někdo nebo tak. Jo? Proto třeba někdy, když mi třeba e, se měla tak jednoho partnera, který vlastně říkal pořád, že už je vyléčený alkoholik, že už to má zpracovaný a před Vánocema se nechá před vlakem, tak já tenkrát jsem se z toho dva roky nemohla zpamatovat, protože on mi volal ještě do práce před těma má Já tam měla zrovna hodně lidí, tak jsem říkala, prosím tě, teď nemůžu, já ti zavolám zítra. Pak jsem se dozvěděla, že ho vyhodili z práce, že nikdo neví, kde je. A já jsem si dva roky vyčítala, že možná, kdyby se s ním bývala popovídala, že k tomu nedošlo. Velká chyba. Ten člověk, když to chce udělat, udělá to stejně. A my tady nikdo za nikoho neneseme odpovědnost. Je to vždycky čin toho člověka. A pokud prostě ten člověk si myslí, že tímto způsobem to vyřeší, nevyřeší, bude v dalším životě zase opakovat stejnou lekci. Takže pokud si někdy děláte výčitky, že jste pro někoho mohli něco udělat navíc, ne. Žádný pocit viny neexistuje. Vina jako taková vůbec neexistuje. Jo? To je jenom prostě jsou pozůstatky křesťanství, kdy se bojíme, abychom se neprovinili, že nás Bůh, Bůh potrestá, ale jsme tady každý sám za sebe a každý sám za sebe rozhodujeme o svých činech a podle toho se nám tvoří ty další životy. Takže všechno, vlastně, co se nám děje v životě, je následkem našich dobrých či špatných skutků vlastně z minulosti. Takže tím chci jenom říct, že vlastně jako by ta energie nekončí, že tady je neustále. A zvířátka nás učí. To znamená, pejskové nám dávají pocit zázemí. A pokud jsme připraveni už na to učit se žít svobodu. Tak přichází kočička. Protože kočička to si nepodmaníte. Ona přijde, kdy bude chtít. Když se k ní bude špatně, klidně se vzdálí, klidně odejde. Ona na vás závislá není. V tom je velký rozdíl právě mezi pejskem a kočičkou. Tak, když si s někým povídáš, tak ten člověk ti neřekne to, co cítí. On prostě ještě málo kdo to dneska umí, aby ti prostě vyjádřil sám sebe. I mu to třeba nejde, ještě to neumí, jo? ale ta zvířátka anebo děti, to je úžasný prostě. Tam je opravdu to, co ty hledáš ve skutečnosti. Ty hledáš tu přirozenost, ty hledáš vlastně to napojení na toho člověka. Ty cítíš vlastně tu lásku. Ale to ti člověk nedá. Proto někdy víc cítíme ve svém srdci bolest odchodu vlastně těch zvířátek než těch lidí, protože ta zvířátka nám dávají všechno. Jo, to, Oni jsou vlastně součástí všeho. A ne náhodou jsem tu knížku nazvala, nebo říkám, že kočka je telepatickým zářičem z vesmíru, protože přes tu kočku vlastně ten vesmír ti posílá vlastně ty informace. A přes tu kočku se hodně právě měníš. Určitě, ale třeba ta sestra teďka měla toho pejska, ve dvou letech ten pejsek umřel na stejný zdravotní problémy, který měla sestra. Ona vlastně, sestra, se jako orgány a tak dále, protože se nechtěla měnit. Já dříve jsem ji chtěla změnit. <laughs> Zaplať pámu, že jsem se ze své závislosti k ní vyléčila, protože vždycky, když chcete někoho měnit, tak ve skutečnosti to není problém toho člověka, ale váš vlastní, protože vy jste na tom člověku závislí a chcete vlastně s ním zase žít ten život. A to je jedno, jestli prostě drogově závislý nebo alkoholik. Prostě pořád je tam vaše závislost na tom člověku.